Tak vážení posluchači, vážení přátelé, zdraví vás Martin Dukát a přeji vám hezký večer. Dnes máme 9. září 2020 a vítá vás po dlouhé době váš oblíbený pořad, a to pořad bez politické korektnosti, a to je pořad Dynamit, který je nejenom o současné situaci, o lidech, o sluníčkářích, ale také samozřejmě i o té vlastenecké scéně. Skutečně nebudeme si brát servítky a já už tady vítám naší kolegyni Ivetu Richteříkovou. Tak, Hezký večer, Martine, krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte v Dynamitu a jistě dobře víte, co vám chci říct, že je to pořád nejen pro vás, ale že je to pořád váš a že se nesmírně těšíme na vaše telefonáty, na vaše náměty, podněty, informace. Takže žhavte telefony. No, ale Iveto, samozřejmě lidé mají u nás prostor a jsme za to rádi. Nicméně my bychom měli trošku začít nějakým úvodem. My jsme se tady bavili o nějaké vlastně podpoře toho vlastenectví, ale ne takové prostě jakoby v uvozovkách nebo něco takového skutečně. My jsme se tady bavili o českých písničkách, o nějaké prostě... Určitě. Já jsem chtěla navázat, vážení přátelé, na konec pořadu Letem světem internetem, kde, jak jste si jistě všichni dobře všimli, zazněly dvě krásné naše prakticky lidové písničky. První byla česká muzika od Karla Kmocha a ta má peprný text, ta hovoří o tom, jací my Češi jsme muzikanti, ale ono to má i přenesený význam a smysl, protože se to vztahuje k tomu, že když se na nás někdo opováží, tak tomu teda zahrajeme a že svoji zem, ani svoji kulturu, ani svůj jazyk si brát nedáme. Takže to byla ta první. No a druhá byla moravská. Morava je jistě krásná zem a to, jak všichni víme, tak Morava nádherná je. Mně osobně se ta písnička velice líbí. A když už jsme u toho, tak nesmíme zapomenout ani na Slezsko. To už jsem nezahrála, ale zahraju vám to hned zítra. Slezskou hymnu, ta je také nádherná. Možná jste si všimli, že ji čas od času hraju. Tak jsem vás chtěla poprosit, nebo vás spíš inspirovat v tom smyslu, abyste se začali vracet ke kořenům, k těm našim krásným národním písničkám, nebo k písničkám, které vznikaly v té době, kdy naše kultura měla nejen zvuk, ale hlavně kvalitu. To jsou ty písničky, já nevím, 20., 30., 40., 50., 60., 70. léta byla trochu horší. I v 80. to docela šlo, protože je v poslední době velmi fatálně ohrožena nejen naše státnost, ale jsme skutečně v ohrožení už i jako národ. Kdo posloucháte Letem světem internetem, tak víte, že o tom poměrně často hovořím. A jeden ze způsobů, jak podpořit přežití a vlastně odražení těch útoků na náš národ, na naši kulturu, je ze spoda, to znamená od jednoho každého z nás podporovat všechno, co se k tomu vlastenectví a k našemu národu vztahuje. A v první řadě jsou to nádherné písničky, jak lidové, ty asi mají největší váhu, protože tam jdeme skutečně do historie naší vlasti i našeho národa. A potom, jak jsem říkala, ty pěkné další kulturní, které nám zpíval třeba Karel Gott nebo celá ta generace Eva Pilarová, Valdemar Matuška, Helena Vondráčková, Vašek Neckář a další, ale taky Suchý, Šlitr, před ním ještě Voskovec a Werich, Jaroslav Ježek, fenomenální muzikant. No a samozřejmě, když půjdeme dál do minulosti, tak se dostaneme k autorům, kteří patří k naprosté špičce tvorby klasické hudby, a to je Antonín Dvořák a především velikánský vlastenec
Bedřich Smetana, ale je jich daleko víc, nemohu zmínit všechny. Takže k tomu vás chci inspirovat, abyste si zpívali, abyste si to oživovali, abyste k tomu vedli i vaše děti. To je jedna část. Druhá část je literatura. Čtěte si česká díla, díla českých autorů, která se vztahují právě k tomu našemu češství. Můžete samozřejmě číst i další, jaká chcete, ale toto je teď nesmírně důležité začít pěstovat a podporovat. Další ještě tip, který mám v této souvislosti, každý žijete někde jinde, určitě v krásné krajině, protože celá česká zem, Morava a Slezsko jsou nádherné země, milujeme je, tak choďte na památná místa, významná pro náš národ, vezměte tam třeba kytičku, nebo tam zkrátka jenom zajděte s manželem, manželkou, milencem, milenkou, partnerem, partnerkou, s dětmi, pochopitelně s celou rodinou a vzpomínejte na ta naše slavná období nebo prostě na život našeho národa, protože opravdu ty útoky jsou na nás vedeny velmi brutální a jdou na nás ze všech stran. A tohle to je to, co my všichni můžeme udělat. Samozřejmě k tomu patří i vzpomínky na slavné Čechy, nejen z oblasti kultury, ale z oblasti i vědy a techniky. A tam je rozhodně na co vzpomínat. Takto jsem to chtěla uvést a chtěla jsem vás navnadit k tomu, abyste tu naší kulturu a ten náš národ začali tímto způsobem maximálně podporovat. A tak samozřejmě... Ještě řeknu poslední, Martine, na YouTube je úžasný kanál Czech Lion, psáno anglicky Czech Lion, a tam najdete řadu českých písniček, najdete tam řadu pochodů, které jsme třeba už zapomněli, najdete tam velkomoravský chorál, najdete tam Hospodine pomilujny, Ktožsou boží bojovníci a právě i řadu těch moravských lidových a českých lidových písniček. Já bych na to navázal, protože jsem si všimnul jedné takové drobnosti, ono se řekne drobnost, ale... Víte, že umřel, je to asi 2-3 dny, 4 maximálně, Jiří Menzel, slavný režisér, který se zasloužil o spoustu pěkných filmů z 60., 70., 80. letech. Pak už to teda bylo slabší, bohužel se teda i zaprodal. Nicméně i přes věci, se kterými teda nesouhlasíme, a myslím si, že teda ten jeho poslední film, když mě teď vypadlo jméno. To byly ty Don Shiny, ne? To bylo strašné. Obsluhoval jsem anglického krále. Ještě jednou, obsluhoval jsem anglického krále. Já bych řekl, že to bylo i takový, jako bych řekl, přisprostlý a tak dále. A byla to spíš taková hnusná parodie. Nicméně filmy jako Ostře sledované vlaky, to je prostě, já nevím, Vesničková, Středisková a tak dále. Jo. Slavnosti Sněženek. Postřižiny třeba a tak dále. Tak to jsou prostě filmy fenomenální a ty tu budou pořád. No a já jsem si všimnul, když vlastně pan Menzel umřel, tak byl okamžitě ještě ten večer, tak byl pořád na ČT24, kde se teda jakási paní redaktorka bavila s nějakou jeho známou po telefonu, byl to telefonický rozhovor živě, a vždycky ona tam něco řekla a ona řekla takový jako už teda to domluvíme, mám tady službu, neotravuj, jo, tak jo. A já jsem si říkal, že to je, ať jsem měl teda vůči panu Menzelovi značné výhrady, tak je to taková neúcta, jo. Já si myslím, že když takové děláte rozhovor těsně po smrti takové významné osobnosti, takže by se měla dodržovat nějaká pěta a ne to brát jako prostě, já nevím, housku na krámě, jo, tady to polepíme a pošleme to dál, hele, další, jo. Takže to jsem si takhle všimnul, jak ty mladý husy s prominutím mrvěj odkaz
lidi, kteří něco skutečně znamenali pro tenhle ten národ. Já, když jsme u těch filmů, tak bych chtěla upoutat především na filmy Otakara Vávry a v první řadě samozřejmě na trilogii Jan Hus, Jan Žižka, nebo Ano. tedy Proti všem, protože to jsou doopravdy skvosty. A další filmy, já si myslím, že už si s tím naši posluchači velmi dobře poradí, ale považuji toto v současné době za nesmírně důležitou věc a aktivitu a je to něco, co může udělat každý z nás. Všichni jste tvůrčí, tak můžete vymýšlet, co hrdlo ráčí, můžete se scházet s nějakými svými přáteli, můžete číst nějaké vlastenecké knížky si mezi sebou, můžete začít ochotničit třeba. To jsou všechno aktivity, které se dělaly v době, kdy se hrálo o záchranu našeho národa nebo o jeho obrození a mělo to výsledky, takže pojďme do toho, vážení přátelé. Ale my samozřejmě tady máme telefon, takže já tady vytáhnu z pomyslné ošatky a my si dáme první volej. Hezký večer, studio Kladno na Svobodném rádiu, pořad Dynamik. Haló, já nic neslyším, haló, slyšíme se? Slyšíme se, měli bychom se slyšet dobře. Tak, haló, haló. My vás slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem v Dynamitu, je to tak, nebo tak ano, nějak ten pořad se jmenuje? Ano, jmenuje se to Dynamit. Takže můžu minutku dvě mluvit. Můžete, je to samozřejmě pro vás v pořádku. Není problém. Přilku bylo řečeno, že se máme zaměřit na české historickou literaturu. Já chci ještě doplnit, že bychom mohli vzít jaksi v potaz i ruskou literaturu, ruské zdroje. A já chci jenom konkrétně doporučit jednu knížku a jenom chci udělat jako takovou jako souvislostní spojení. Dneska nejsem asi sám, kdo se ptá, jestli ty události kolem covidu, jestli jsou něčím řízené nebo nejsou, nebo jestli je to náhoda a podobně. A mně se před pár měsíci dostala do ruky knížka Starikova o Stalinovi, nevím, jak se to přesně jmenuje. Proč Hitler nebo... Kdo přiměl Hitlera napadnout kdo Stalina? Napadnout Stalina. A já jenom vyberu z toho jenom dvě velmi jako jednoduché věci. Já jsem byl vychován v pohádce, že Anglie a Francie se Hitlera báli a tudíž vlastně nezakročili včas. A ono to vypadá, že je to úplně naopak, že naopak ho podporovali, aby vyvolal druhou světovou válku. Dám dva příklady, které si myslím, že jsou docela nespochybnitelné. A to je, že po první světové válce Německo nemělo armádu. Ani jaksi vojáky a ani vybavení, ani prostě tanky, letadla a tak dále. A je naprosto nemyslitelné, aby vybudovalo armádu asi 4 miliony mužů bez vědomí a souhlasu Anglie a Francie, protože ty měli rozvědky a ty věděli, co se děje. Takže celá německá armáda byla vybudována se souhlasem Anglie a Francie a kdyby byli, chtěli Anglie a Francie zabránit druhý světový válce, jakože nechtěli, kdyby byli chtěli, tak v roce 1938 česká armáda proti německé a takhle česká armáda, francouzská, anglická, sovětská proti německé, ta válka by vůbec nevypukla a dokonce ještě o rok později, 39, když teda Polsku vyhlásili válku Anglie a Francie, stejně pak nic neudělali a stejně i němečtí generálové přiznávají, že v případě útoku ze strany Anglie a Francie na Německo, tak ta válka za měsíc byla pase. Takže ten konflikt byl vyvolaný, ne že to byla náhoda, ne že by Anglie a Francie nevěděli nebo byli slabí, ne, oni v té úvodní fázi přesně viděli, co se děje a já to jenom chci jako navázat na to, co vy jste říkali, poslední body a už končím, že i ta ruská literatura a ten Starikov, to je ruský historik, ale třeba náš historik Šifrín se s ním shoduje v mnoha věcech, takže můžu doporučit i teda nějakou ruskou literaturu, byť ta moje generace Rusko jaksi nemá ráda, ale myslím si, že je čas vzít Rusko jako v potaz a podívat se, o co mu vlastně jde celkově v dnešní době. A druhá poznámka je, že si myslím, že tyhle ty události dneska s covidem jsou taky někým řízený a že ta naše vláda je pouze loutkami v rukách nevíme koho
A to je všecko. Děkuji vám za pozornost. Snad jsem nebyl moc dlouhej. Dobře, děkujeme za váš názor, váš pohled. Iveto? Taky děkujeme a děkujeme za tip, nebo za tipy. Já shodou okolností tyto knihy také doporučuji, protože je v nich skvělá faktologie a především spolehlivá faktologie. Děkujeme moc krát za zavolání. Já bych to jenom doplnil. Ano, prosím. Děkujeme. Samozřejmě všechny tyhle ty věci, ono to, že vlastně ten Západ spolupracoval s Hitlerem, to už, jako když se na to podíváme, tak to dokonce přiznává oficiální, že jo, historie, že vlastně Západ byl programově unešen Hitlerem. Když se podívejte, že vlastně i byl jako muž roku v časopise Time, jo, teď nevím přesně ten letopočet, jestli to byl 38. 39. rok, takže Západ byl unešený a to samozřejmě nahrává tomu, že ho potřebovali a že se jim potom vymknul, jo. Takže to jsou věci, které už tady se probíraly, nicméně děkujeme za připomenutí samozřejmě, že jo. No, prosím vás, ale já jsem řekl něco jiného. Já jsem řekl, že podle Šifrína a Starikova Hitlera si vypěstovali, ano. Anglie a Francie, vypěstovali, ne že byl Západ unešen, a že si ho vypěstovali. To samozřejmě, já jsem se k tomu chtěl dostat, že tohle to je prostě jasný, že oni ho potřebovali, to se nepopírá, jo. Já jenom říkám, dobře. Že když se člověk dostal přes ty oficiální materiály, tak mu došlo, že to nebylo jenom takové nějaké unešení, že to prostě byl plán a máme spousta dalších materiálů, že potom, já nevím, chtěli napadnout, že jo, Sovětský svaz těsně po válce, to tady už zmiňovala Iveta ve svých pořadech, takže my víme, co se týče koronaviru, tak samozřejmě víme, že to byl plán, že ten koronavirus existuje, že byl uměle vytvořen, potvrdila to i paní doktorka Peková, že je používán a že samozřejmě se do určité míry vymknul z kontroly, protože to máte jako s chemickýma zbraněma, že jo? Takže, když to hodně zjednoduším. Takže samozřejmě dneska oni taky ochutnávají tu svoji medicínu, že oni potřebují samozřejmě zotročit lidi, ale na druhou stranu chtějí, aby ty lidi udrželi ten systém, aby se chodilo do práce, vydělávalo a tak dále, že jo. Takže my nejsme v rozporu s tímhle tím. Děkujeme, jo, pořádku, děkujeme, pořádku. Děkujeme za informaci. Ano, já taky děkuji. Naschledanou, děkujeme. Naschledanou. Tak. Naschledanou. Takže takové, děkujeme. A oni, ty knížky, jak Šifrín, tak Starikov, jsou velmi dobré proto, aby člověk, my už tady na rádiu to probíráme, takže to známe, ale jako ta konkrétní fakta, aby mohl člověk fundovaně argumentovat, ta málo lidí má zažitá. Takže proto tyto knihy jsou velmi dobré, protože tam ta faktologie je, jak jsem říkala, spolehlivá a je tam i ta výkladová část, která člověku umožní se do toho jako víc dostat, ponořit ty souvislosti, ještě víc pochopit a ještě víc si zažít. Tak z tohoto hlediska si myslím, že pro každého z nás je velmi užitečné tyto knihy číst. A ještě, Martine, jsme zapomněli na Slovensko, samozřejmě Slovensko, naši slovenští bratři a sestry, to jsou také lidé a je to stát, který je doopravdy bratrský a je potřeba nejenom toto cítit, ale vzájemné vztahy co nejvíc aktivně podporovat, protože jako se na nás chtějí snést supy, víme odkud, nebudu jmenovat, tak Slováci jsou na tom podobně a samozřejmě kdybychom jakýmkoliv způsobem mohli spolupracovat intenzivněji, tak budeme mít daleko větší šance na přežití. Tak, a my tady máme další telefonát, takže ho zkusím zvednout. Uvidíme, jo. Tak, hezký večer, slyšíme se. Martinku, to jsem já, Leoš Bucký. Ahoj, Leošku. Já vás chci a už se těším na tu sobotu a mám pro vás jednu dobrou novinu, a i pro posluchače Svobodného rádia, který
se tam chystají zrovna do velké dobré, že za 4 hodiny už si můžeme říct po pozici. Ano? Jo, to máte pravdu. Jinak já se tady omlouvám, že trošku nám to tady vypadlo, nám tady trošku blbne kabel, prostě je to jenom kus drátu. A co si můžeme říct? Já jsem to nepochopila. Ještě jednou, pane Bucký, pro Ivetu. Říkám, že ty, co se chystají do velké dobré, tak už za 4 hodiny si můžeme říct po pozici. Jo, to je hezký. Já si sedím na vedení, to nevadí, Leoši, to je... Za 4 hodiny už bude půlnoc a bude čtvrtek. Jo, takhle, ano. Jo, po pozici, já rozuměla po pozici, říkám si, Ježišmarja, co se to děje, tak... Bezvadný, tak jsme rádi, že se těšíte a očekáváme velkou účast Moraváků. No, já doufám, že bude hojná účast taky, protože bylo by to i dobré, jo, protože aby jsme se tam mohli vzájemně trošku pobavit a seznámit se i s těma lidma, který prostě na srazu ještě nebyli, jo, který tam přijdou de facto poprvé a jsou příznivci Svobodného rádia a jsou příznivci celé Vlastenecké fronty, takže by to bylo právě super, no. Dobře, já bych tady jenom chtěl vyseknout poklonu, protože vy skutečně prosazujete Svobodné rádio, sdílíte do skupin a tohle to prostě, vážení přátelé, vážení posluchači, rodino Svobodného rádia, je potřeba dělat a musím říct, že pan Bucký to dělá velice svědomitě, nehledě na to, že už opravdu i si leco se zakousl při šíření našeho Svobodného rádia a to nebudeme tady řešit, ale prostě je potřeba teďka, až budou parlamentní volby a samozřejmě i volby komunální, tak je potřeba zvýšená aktivita, protože tentokrát to nemůžeme nechat jako, že teda budeme říkat, no tak jako budeme volit to SPD a ono to nějak dopadne. Musíme opravdu všichni zabrat. Ještě teda je čas, ale říkám, připravuji vás na to, bude potřeba skutečně se tomu věnovat a bude potřeba se tomu věnovat hromadně a myslím si, že právě pan Bucký je takovou první vlaštovkou, takže děkujeme. No, v každém případě já bych chtěl sám aj vyzvat taky posluchače jako Svobodného rádia a aby opravdu co nejvíc posluchačů sdílelo do všech možných skupin vysílání Svobodného rádia, protože já si myslím, že opravdu ty informace, které zaznívají na Svobodném rádiu, se nikde opravdu člověk jako nerozví. Jo? Ano, děkujeme moc, pane Bucký, děkujeme a moc si toho vážíme. Iveto? Ano, tak jo, tak... děkujem a těšíme se. Ahoj, čau, Martin taky ahoj. Čau, čau. A mějte se hezky. A těším se na sobotu na společné setkání. My také. Děkujeme. Takže Ivetko, co ty na to? No, že to bylo moc hezké od Leoše Buckého, že nám zavolal a že se tak těší a doufám, že i ostatní posluchači, kteří se za námi chystají, se těší. Já z toho potom zase připravím, tak jako vždycky, pořady, které hned si odvysíláme a připomeneme si atmosféru a samozřejmě i informace a celé to setkání. Tak všichni jsme v očekávání, má být krásné počasí, což je také důležité. Tak vážení přátelé, už je to, jak řekl Leoš, za 4 hodiny to bude po pozítří, tak jsme rádi. Jak bych to řekl ještě panu Buckému, já to trošku vemu v legraci, myslím si, že to veme. Pan Bucký prostě patří mezi ty, který prostě nekecají a makají, jak to bylo v tom filmu Slunce, seno, myslím si, že to bylo pár facek a tak dále, nebo Slunce, seno a jahody to bylo, tahle ta hláška, takže nicméně to patří také k té české klasice a v tomhle to musíme prostě brát sílu, protože to patří už dneska k našemu dědictví, takže byť si teda může někdo myslet, ale prostě... To je... Další zdroj, ze kterého můžeme všichni čerpat sílu a stejně tak, vážení přátelé, pokud se stýkáte se stejně smýšlejícími lidmi, tak to jsou ty rezervoáry a zdroje síly, které všichni potřebujeme, abychom zachovali náš skvělý národ a všechno, co k tomu patří a abychom pro naše potomky dokázali uhájit naši překrásnou zem. Tak, já myslím si, že ano, je třeba také si připomenout, že dneska ta doba je naprosto
devastující, že skutečně na té, jsme u těch filmů, tak dneska vlastně už se točí maximálně nějaké veselohry o pěti obrazech a... Které ovšem už nejsou veselé, ale toliko sprosté. Já můžu říct jenom jednu věc, já jsem teda měl možnost koukat na nějaký ten, na nějaký ty série Bobule, to docela šlo, ale řeknu vám jedno, za ty obrovské peníze, co se vlastně cpou do toho filmu, je to strašně málo. Strašně málo. Tady se mají točit prostě filmy všech žánrů, historické, já nevím, jo, možná nějaká jsem tam, no, nějaká komedie, ale prostě, když si vemete, co se točilo v 60., 70., 80. letech a na to prostě byly peníze, vypadalo to velice dobře, technická úroveň byla prostě špičková, tak je to velice tristní a skutečně, když nebudeme... když nedáme hlas v parlamentních volbách SPD, tak já mám velkou obavu, že ta vlastenecká scéna skutečná neposílí a bude se to tady, tak já nevím, řídit nikam prostě dopryč, když to řeknu hodně slušně, takže nezlobte se na mě, ale budeme muset v tom zabrat a bude to ano, třeba... Ano, to určitě, ale já právě chci ukázat posluchačům ještě i jinou cestu. Tady to je samozřejmé, o tom hovoříme stále. Je prostě nutné vzkřísit ten národ i tímto způsobem. Pojďme teďko na jednu právě z těch nepříjemných zpráv. Určitě jste to, vážení přátelé, zaznamenali. Já přečtu kousek článku z novinek a potom by nás zajímalo, jak toto vnímáte vy. Smrt Babiše a Zemana je v zájmu Česka, řekl starosta Řeporyjí Novotný. Starosta Řeporyjí Pavel Novotný ODS řekl, že v zájmu České republiky je smrt premiéra Andreje Babiše a také prezidenta Miloše Zemana. Novotný to řekl v neformálně vedeném a poněkud teatrálním rozhovoru na info.cz. V zájmu České republiky je, aby Babiš prostě zmizel, umřel a aby Zeman taky umřel a odešel do věčných lovišť a abych já byl poslanec, uvedl starosta Řeporyjí. Slova řekl v souvislosti s tím, že by to probral s generálem, kdyby byl prezidentem republiky, protože všechny tři věci jsou prostě v zájmu České republiky. Doplnil, že si uvědomuje, že to zní strašně a že to... Omlouvám se, ale přečtu to tak, jak to tento paskvil na člověka vypustil, ani se tomu snad nedá říct ústa, bude průser. Tak dál už to číst nebudu, je to něco, co nevypovídá jenom o panu Novotném, ale to, že se to vůbec může dít, že nikdo nezasáhne, že se nic neděje, vypovídá podle mého názoru o dalších dvou důležitých a nepěkných věcech. Za prvé o stavu společnosti, kterou to už vůbec nezarazí, a za druhé o stavu české státnosti. Je to další útok na naši státnost a na náš národ. Jestliže se nikdo neozve na takovéto excesy, tak já už nevím, jak jinak si to mám vysvětlit. Sice je pravda, že tímto způsobem pan Novotný odrovnává celou ODSku a celou pražskou kavárnu, ale na druhou stranu těch útoků už je tolik a ta nejvyšší místa stále mlčí, že z toho začíná mít opravdu obavy, kam vlastně kráčíme, a to nemluvě o tom, že vyhrožovat někomu smrtí by nemělo projít bez trestu, ani kdyby to nebyli nejvyšší ústavní činitelé nebo vysocí státní činitelé. Pan prezident je nejvyšší, že? Pan premiér je tentokrát byl také zahrnut do tohoto opravdu nechutného divadla. Jak to vnímáte vy, vážení přátelé? Pokud se k tomu chcete vyjádřit, tak samozřejmě budeme rádi, když nám zavoláte. To je jasný. Bohužel je to takový ten seriál, který neustále pokračuje, protože oni mají ty velké média, oni vlastně, tak jako bych řekl, vrtí tou společností, tak si to můžou dovolit. Ovšem,
Medej bože, když bychom byli třeba na úrovni, já teďka řeknu pana Xavera, něco bychom řekli o panu Novotném, a bylo, zaznělo by to docela dost tvrdě a možná ještě silněji, tak by to bylo okamžitě nenávist a okamžitě by bylo nějaké trestní řízení a tohleto, my se prostě nenecháme urážet a podívejte se na to, to by se mělo nějakým způsobem řešit a aspoň jim dát, já nevím, 5 let a prostě, aby si to tady odseděli, protože prostě my si tu naší společnost sluníčkovou rozvracet nenecháme, že jo, takže to je prostě věc, která tady je bohužel pořád a bude se to opakovat. Takže my dáme další telefon. Tak, slyšíme se, prosím, stumte si rádio. Tak, můžete mluvit. Můžu mluvit, dobrý večer, tady je Jana. Já vás zdravím, pane Martine, paní Ivetku zdravím. My vás také zdravíme. Dobrý večer. A musím, posluchače zdravím taky, a musím říct, že pokud jde o pana, ježiš, teď mi vypadlo jméno. Novotný, no tak to je něco neskutečného. To je takovej debílek, takovej hajzlík, který si dovolí mluvit za mě, za kohokoliv. Já s tím kreténkem nesouhlasím. A děsně naštvaná, že nevidím činnost orgánů příslušných, který by měli konat, že nevidím, že by se nějak pan prezident vyhradil, že nevidím, že by se premiér vyhradil, že by se vyhradil předseda poslanecké sněmovny, že by se vyhradil předseda senátu a vůbec ty vrcholoví politici. No tak to považuji za skandální. A veřejně říkám, že je to blbšek blbů, který škodí a měl by tímhle způsobem by měl být souzen. On poškozuje mé zájmy, zájmy všech slušných lidí. Ano, přesně tak. Ale ti, kdo se neozývají a měli by konat, tak ty je poškozují neméně, možná ještě víc, když se nic neděje. Jsou za to placený, paní Ivetko, aby konali. My si je platíme, hajzlíky, a oni drží hubu. A tak já veřejně říkám, že tenhle ten kreten, kdybych ho potkala, tak vezmu šutr a majznu ho tím šutrem po hlavě. Jak jsem velmi klidný člověk, tak jeho bych majzla jednoho. Paní no, Jano, tak to jste vůbec neřekla. Máme tady předsudečnou nenávist, takže řekněte, že jste to myslela ve velké nadsázce, že jste to nemyslela no, doslovně. Nepotkám, protože takový to je bohužel v současné době náš stav, co se týká uplatňování práva. Že člověk hlavně, může aby být popotahován za něco, co nemyslí vůbec doslova, co řekne v určité nadsázce, zatímco ten, kdo přímo vyzývá k nějakému násilí, tak pokud je z těch v uvozovkách správných kruhů, tak je absolutně beztrestný. Takže to upřesněte, že to bylo myšleno v nadsázce. Samozřejmě, že je to nadsázka, protože já toho blbečka nemůžu ani potkat. Takže nepřijedete. Ano, vy jste tam od toho Chebu, ne, od Nejtku, že? Od nejtku, ano, správně. Tak buďte ráda, že máte do Řepory dost daleko. Daleko, no. Navíc já bych tam ani nejela, když řádí ten koronavirus, tak dopravní prostředky jsou nebezpečné teď. No, a oni jsou nebezpečné ne vůbec v tomhletom období, protože se začíná prudce měnit počasí, takže člověk je náchylný k různým hrozám, takže to, já mám stopku vždycky v tomhletom období už nějaký cestování. Jasně. No, dobře, děkujeme moc. Takže se zítra nejdete do Řepory, jenom aby jsme tam měli jasno. Nemůžu, já jsem si pořídila papoušky a ty, když opustím na hodinu nebo na dvě, tak zboří celý barák. Dobře, jo, takže pan oni vyvádí, když nejsem doma. Takže, no. takže nejúžasnější starosta v uvozovkách galaxii a v celé dimenzi může v klidu spát, že
teda. Může v klidu spát, přesně, no. Dobře. Ale on to udělá někdo za mě jednou. No, já si myslím, že... No. Ono on to udělá to... někdo jednou za mě. Dobře. Já bych radši bych toto téma už opustila, no, protože no, opravdu dobře. Není to žádná dobře. Sranda. Já jsem tuhle četla ten článek o předsudečné nenávisti, o tom, jak bylo to v rámci té zprávy ministerstva vnitra o extremismu a předsudečné nenávisti v České republice. A oni skutečně si vytvářejí takové prostředky k tomu, aby mohli kohokoliv umlčet za cokoliv. Tak radši pojďme od toho. Je mi to jasný, paní Evetko. Nic jsem neřekla, myslela nic jsem to. Nic jste neřekla. Vám, co jsem řekl. Dobře. Dobře, tak moc krát děkujeme a přejeme vám, abyste se měla moc hezky. Dobře, no, vám děkujeme, taky. Hezký večer. Naschledanou. Já bych tomu, já bych to jenom tak trošku vyvážil. Ono samozřejmě nenávidět můžeš, ale můžeš nenávidět jenom ty, kteří jsou takzvaně povolení. To znamená Rusko, já nevím, Čínu, teďka v Bělorusku prezidenta, že jo. Takže takové ty věci a můžete samozřejmě nenávidět Trumpa. Celou vlasteneckou scénu můžeš taky nenávidět, to je v pořádku. Můžeš tady taky říkat prostě o mě, já nevím, všechno možný. To ještě tě pochválej, ale jakmile prostě přesáhneš tu hranici, že už kritizuješ je, tak to je špatné. Pak už teda se samozřejmě o tom někdo dozví a nahlásí to, takže jo. No a pak samozřejmě, ale je asi lepší na to dávat pozor, protože jsou to takové jenom nadsázky a nejsou vůbec míněny vážně, tak aby zbytečně vlastně, prostě... No. A nevíme, tak dále. Já si myslím, že si všichni rozumíme. Takže to byla špatná zpráva, skutečně to nesvědčí o ničem pozitivním, co se u nás děje a bohužel se obávám, já to netvrdím na 100%, ale všechno mi to tak zapadá do těch útoků na naši státnost to, prosím tě, můžeš to teď na náš národ jako jasně, takový. Jasně. Tak pojďme si teď dát něco pozitivnějšího. Prosím tě, já tady musím něco jenom vyřídit na vteřinu, jo? Vteřinu. Tak tam prosím tě to vem, moment. Teď nevím, co Martin říkal, ale doufám, že mě slyšíte, vážení přátelé. Mně přišel včera na mail, mi přišla velmi povzbudivá zpráva. Je to od Jany Jochové z Aliance pro rodinu. Vážení podporovatelé, milí přátelé, moc každého z vás zdravím od nás z Aliance pro rodinu. Vlastně ani nevím, kde začít, abych vás nezahltila a zároveň s vámi sdílela přelomovou událost na poli české prorodinné politiky, která se nám podařila. Po půl roce důkladných příprav a ladění diářů čelních politiků, a teď poslouchejte přátelé, zemí Visegrádské skupiny, se nám podařilo na tento pátek v Praze uspořádat konferenci V4 Family. Z naší iniciativy se ve spolupráci s poslancem Alešem Juchelkou sejde v Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky premiér Andrej Babiš s rezortními ministry Slovenska, Maďarska a Polska za účasti mezinárodního panelu odborníků z řad demografů, ekonomů i neziskového sektoru budou sdílet své zkušenosti na poli podpory rodiny a hledat východiska ze současné kritické situace, kdy naše země v podstatě vymírají, protože mít děti dnes jednoduše není trendem. Země V4 jsou v současnosti ve vzácné shodě s vizí zaměřit se na rodiny s dětmi jako budoucnost naší společnosti. Výsledkem konference bude vytvoření mezinárodní skupiny odborníků a neziskových organizací ze zemí Visegrádu s názvem V4 Family. Cílem této skupiny bude připravovat návrhy, jak pomoci vládám V4 v podpoře rodiny na evropské úrovni. Zároveň budou na konferenci představeny reformy, které v ostatních zemích V4 zaznamenaly úspěch.
Bohužel kvůli koronavirovým opatřením ve sněmovně nemůžeme pozvat vás všechny k účasti, takže jsme přednostně zvali hlavně organizace, které se rodinnou politikou zabývají, ale pár míst tam ještě zbývá. Pokud se chcete konference zúčastnit, prosím, napište nám na tento mail a vyčkejte na potvrzení vaší účasti. Minulý týden jsme se také zúčastnili fóra rodinné politiky, které pořádalo Ministerstvo práce a sociálních věcí. Teď už je to trochu horší. Jeho letošní ročník podle nás plně odhalil neschopnost současného vedení MPSV řešit skutečné problémy rodiny. Na panelu o předškolní péči účastníci z různých organizací rozcupovali návrh ministerské novely o jeslích. Tak to je zase dobře, že ho rozcupovali. Paní z MPSV se jen divila. Na panelu o stárnutí populace nebylo předloženo nic, co by mohlo a mělo tristní výhledy seniorů a budoucích seniorů změnit. Přitom mít více dětí je jeden z účinných nástrojů, jak zajistit stárnoucí populaci důstojný důchod. Nejbizarnější byl panel o hodnotách a definici rodiny. Ministerstvo práce a sociálních věcí přizvalo mezi panelisty i aktivistku obhajující LGBT sňatky. Její okupace diskuze kampaní za stejnopohlavní sňatky pobouřila značnou část publika. Této neskrývané agitky na úkor skutečných problémů rodin měli všichni dost. Zajímavé byly postřehy Centra pro výzkum veřejného mínění z Akademie věd, organizační složky státu placené ze státního rozpočtu. Chvílemi člověk nebyl schopen rozeznat, jestli reprezentují státní vědeckou instituci nebo jsou součástí nátlakové LGBT kampaně. Již brzy si všechny promluvy budete moci poslechnout na oficiálním YouTube kanálu Fóra rodinné politiky. Jsme si moc dobře vědomi, že tu můžeme stát jen díky vám. Nebereme vás jako samozřejmost a ještě jednou vám děkujeme. Moc pro nás vaše podpora znamená. Takže tolik z Aliance pro rodinu a myslím si, vážení přátelé, že ten fakt, že pátek se bude konat konference V4 Family u nás v Poslanecké sněmovně za účasti premiéra Andreje Babiše a dalších ministrů ze Slovenska, Maďarska a Polska s rezortními ministry, čili asi to bude práce a sociálních věcí příslušných zemí. Takže to je vynikající zpráva, která svědčí o dvou základních věcech pozitivních. Za prvé, že V4 spolupracuje, že se stále více, jak bych to nazvala, suverenizuje v rámci Evropské unie a že táhne za jeden pro vás, pokud se týká rodinné politiky, i když třeba u nás to vidět ještě není, protože víme, že máme problémy, jsou tady ty zákony ohledně jeslí, je tady ta ženská lobby, která lobuje za manželství pro všechny a podobně. Nicméně tím, že se přidáváme zcela otevřeně k tomuto proudu z Maďarska, Polska, Slovenska, tak si myslím, že to je základní a důležitý krok k tomu, abychom uhájili rozumnou rodinnou politiku, politiku, která bude prospívat rodinám, která bude prospívat nejen rodičům, ale především i dětem. Je už nejvyšší čas zarazit to šílenství a udělat pořádek. A myslím si, že to je skvělé, že se ta konference bude konat. Já s tebou naprosto souhlasím, Iveto, už jsem zpět. Takže kéž by tyhle ty rozumné hlasy prostě nakonec měly navrh, ale je to záležitost, bohužel, jak se také změní, opět se opakují ta politická mapa po volbách, protože proč jim to všechno prochází, nebo teda se snaží
a vím, to všechno prošlo, to máme Českou televizi, tyhle ty lobbysti a tak dále, protože si je proto zatím politická vůle, politické klima a je prostě potřeba, aby se jim řeklo dost. My prostě toho máme plné zuby a my to prostě nechceme. Takže my dáme si teďka telefon a uvidíme. Máme, prosím vás, stlumte si rádio, jestli bych mohl poprosit. Jo, já teď už jsem to stlumila, nevěděla jsem, že... Pozdravuju vás, pane Dukat a paní Ivetku, a omlouvám se, protože já nemohu tam přijet. Víte proč? Protože já mám nehet celý urvaný krvavým a mě to krvácí, a kdybych si to dala do boty, tak to si umíte představit, co to je. No, to se nedá nic dělat. Tak paní Ivetku... No, tak se omlouvám a ještě potom nesu vám novou zprávu. Tak jsem poslouchala aj pana Okamuru. Zmrazené platy, jak hasičům, tak lékařům, tak ne lékařům, tím sestram a takové, ty jsou zmrazené, zmenšené platy. Teďkom ty lidé, co měli důchody, jo? Co se prostě vypočítávala důchody, tak jsem si jenom to tak zabrala. Tak všichni lidi mají méně, jak by měli dostat, tak ať se raději na to podívají. Ten, kdo měl mít třeba 800 přidáno, dostane 600. Ten, kdo měl mít 600, dostane 400. Ten, kdo měl mít 400, dostane 150 korun. Takže vlastně těch 5000 zebrala vláda a sebrali si to strhávání, těch 5000 prostě si zeberou. Takže vlastně nalil do skrinky a pak tu skrinku vzal a vylil. Takže důchodci nedostanou nic. Já se na to musím podívat, každopádně se na to podívám. Podívejte se opravdu, protože já jsem to vypočítávala, že ta měla mít, kolik tam kamarádka měla mít 10 200, bylo, že bude mít 10 700, dostane 10 550 korun. A další méně a méně a méně, ty, co mají méně, co mají 5 000, dostanou 150 korun. Vlastně to dostanou z těch valorizací, dostali peníze, takže vlastně není nic. A teď ono se to vlastně zpátky zebere po 200 lidem v důchodě, takže oni nedostanou vůbec nic, oni si ty vlastně těch 5000, co udělali kamufláž a lež, zničili. Rozumíte mi? Jasně, no samozřejmě. Rozumíme. Ono, ta ano. Situace teďko ekonomická bude čím dál tím horší, ano, kdo bude. Ví, jak to všechno do budoucna bude, bohužel no. I co se týče důchodů, je to tak? Je to snížené, je to méně, bylo to více a dneska to snížili úplně o 200, všem lidem vzali. Měli mít o 200 více, všem lidem o 200 zebrali a takhle to prostě se udělalo, že se to kompenzuje těch 5000, jestli bude, to ještě tam píše se, to ještě může zmiznout, že nebude vůbec nic, protože vidíte, jak tady bylo halo, tak nedostanou vůbec oni nic. No nedá se nic dělat, zeberou, tak zeberou, však nějak musíme, jak se říká, no se starat, že jo? No, děkujeme moc, my se na to Co na to říkáte? Mě to teda nepřekvapuje, protože samozřejmě ta naše reprezentace prostě je taková vyčuraná, takže... Ale ono to není jenom o naší reprezentaci, vždyť víme, jaká je situace. Tady nás 30 let vysávají, vysály z nás už všechny tekutiny pomalu, už jich zbývá jenom trocha a i přes to vysávání to těm takzvaným elitám nestačí a nestačilo, takže museli nasadit koronavirus, aby něčím ospravedlnili ekonomickou krizi, která bohužel pořád teprve v uvozovkách pouze začíná. To je pořád teprve začátek. Já si nedovedu představit, jak to bude pokračovat. Samozřejmě doufám v to nejlepší, ale když si dáte dvě a dvě dohromady, tak nemůžeme počítat s ničím jiným, než s prudkým pádem životní, nebo ne s prudkým, ono zatím to drží tak, aby to šlo postupně, ale prostě s pádem životní úrovně. Omezuje se spotřeba jednak proto, že jsou zdroje planety opravdu velmi krutě, nechci říct, že jsou úplně vysáty, ale jsou na tom špatně. A
oni potřebují omezit spotřebu u těch lidí, u kterých to ještě omezit jde, a to je Evropa a to je USA. No, jasně. O tom všem hovoříme 5 let. Já sama před 5 lety jsem říkala, no, byla bych strašně ráda, kdyby žádná ekonomická krize nepřišla, ale neumím si představit, jakým zázrakem by se to mohlo podařit. No a teď najednou je to tady. Jenom jde o to, že to nespůsobil koronavirus, ale koronavirus je řídící manévr, který má toto všechno ospravedlnit a který má zároveň přikrýt další procesy, které v tom světě probíhají. Vždyť teď momentálně naštěstí bez horké války probíhá úplné přeformátování celého světa a bojuje se velice tvrdě. Tak je mi to hrozně líto, je to strašné, ale tomuto čelí a budou čelit všechny vlády. Tak já bych tady dal... Platy, říkalo kamoja teďkom, zebrali aj důchody, snížili, já jsem to se dívala jen tak, zvědavě, rozumíte mi. A teď se dívám číslo úplně jinak, všichni mají o 200 korun méně, no, rozumíte mi. Tak si to vlastně vrátili zpátky, těch 5000 davy dali, tak si to vlastně kompenzují. To znamená, naleju ti skleničku a pak ti ju zeberu a vyleju ti ju a nenapiješ se. Takhle to udělali a takhle to bude postupovat. A takhle to dělají vždycky, paní Ireno. Dobře. Něco přidají a sežere to inflace. To je stará známá věc. Ale teď ta situace do budoucna může být, bohužel, nerada to říkám, ještě horší, protože ta situace je taková, jaká je. Dobře, já bych teda poděkoval paní Ireně a dali bychom prostor dalším posluchačům. Já se omlouvám, že jsme to takhle museli uříznout, ale samozřejmě ono to funguje i na tom klasickém triku, že my ti něco přidáme, ale pak ti to zase sebereme zvýšenýma, já nevím, poplatkama za energie a tak dále, že jo. To taky takhle běží, takhle funguje. No a víme moc dobře, a všichni, jak to potom pokračuje dál, ale spousta lidí říká, jak je to možný, že máme takovouhle politickou reprezentaci. Ale vážení posluchači, vážení přátelé, většina lidí takhle volí. Ježíši Maria, to tady přece nepřistálo z nebe, jenom tak jako čistě náhodou, že se tady objevila nějaký ty oligarchové, že jo, můžeme teda Babiše brát pozitivnější a tak dále, ale prostě to si zvolili lidi. A podívejte se na mainstreamové média, na iDnes, když tam někdo něco lobuje za LGBT komunitu, tak ty lidi ani nevědí, jak se ty příznivci LGBT vyjadřují na těch svých sociálních sítích, co by chtěli, jak se chovají, takže oni to tak jenom vidějí, že něco vidějí na mainstreamu a tak okomentujou a to ve stylu, no mně se to nelíbí, ale vlastně nevidím v tom zase nějaký zásadní problém, takže oni vlastně vemou nějakou tu informaci, která se objeví občas na mainstreamu a nejdou do hloubky, takže podle těchto lidí a jejich bohužel velká část je vlastně všechno v pořádku, jo? To je ten problém. Je to pravda a jinak je to ještě složitější o to, že my jsme těch 30 let v takovém područí, vždyť to víme, koho Evropská unie dneska, ale té vládly doteď Spojené státy americké, ty teď opouštějí scénu, bojuje se tam s těmi americkými státními elitami Donald Trump a teď se hraje o to, jak to všechno bude vypadat, jaké to uspořádání bude. Takže ano, souhlasím s tebou, je to odrazem toho, koho volíme, ale na druhou stranu prostě ten stát je opravdu, jak bych to nazvala, jak v žaláři jsme. O nás vždycky byl zájem, o naše území a o to, abychom pokud možno byli zprovozeni ze světa a chvíli jsme měli klid, když jsme tady měli socialismus po druhé světové válce, nebo tedy ten nebyl hned po druhé světové válce, ale víte, co mám na mysli, těch 40 let a jakmile jsme se dostali k tomu západu, no tak ten západ zase neuměl nic jiného, než si z nás udělat kolonii a než si na nás dělat nároky. Čili není to tak jednoduché, že by si vládní představitel, i kdyby to byl,
jak to nazvat, i kdyby to byl někdo s opravdu dobrými úmysly a vysoce morální člověk, tak by nebylo tak jednoduché, aby prosadil naše zájmy, protože je tady na nás supů vícero, kteří nás chtějí rozcupovat. No. To samozřejmě máš pravdu. Záleží to nikoho neomlouvám, jo? Jenom je prostě důležitý to vidět z vrchu a vidět to ve všech souvislostech. No. Jasně, já jsem řekl, jenom já to samozřejmě taky tak cítím, nicméně jsem řekl tuhle tu věc, kterou prostě tyhle lidi můžou ovlivnit a samozřejmě ta situace nebude vyhraná, ale přece jenom, když tady bude někdo, kdo skutečně kope za náš národ a pojmenuje už jednou věci pravým jménem, tak si myslím, že přece jen ti lidé budou mít i lepší pocit, že se prostě pro něco dělá a třeba se i něco podaří prolobovat. Podívejme se na tu třeba dvojí kvalitu potravin. Jo. Ty si vím, že vlastně ty tady musíš pracovat jako otrok a oni ti ani nedají s prominutím kvalitní jídlo do úst, teď jsem to chtěl pojmenovat jinak, ale jsme v rádiu. Takže to je naprosto zoufalý s tím, že ti řeknou, že my takovouhle kvalitu máme rádi, anebo kdybychom teda tu kvalitu chtěli, tak vlastně bychom si museli pořádně připlatit, a což by teda většina lidí neakceptovala. Jo. Ale vždyť to je úplně zákonité. Copak otrokům se někdy dávala nějaká labužnická strava? Otrok je pracovní nástroj, jsme lidské zdroje a do tohoto stavu jsme se dostali postupně a netrvalo to ani tak dlouho po roce 89. Ale souhlasím s tebou naprosto, že pokud by bylo více zástupců, co nejvíce zástupců, kteří by skutečně chtěli pracovat pro národ, pro národní věc a pro naši prosperitu nejen fyzickou, ale i tu duševní, protože to je neméně důležité, tak tím by to bylo lepší. A znovu se vracím k tomu, co jsem říkala na začátku. Jedna věc je podporovat politiky, to samozřejmě, to stoprocentně o tom tady hovoříme velice často a celých 5 let, ale důležitá je i ta podpora prostě toho ducha národa. Tady mně připadá, že už jsme taky trošku, já nevím, jak to nazvat, poklesli. Bohužel asi jiné slovo se nehodí pro tu situaci v tom, že máme na srdci jenom to materiálno. Jo, ono je důležité, je to základ samozřejmě, ale jsou přece důležité i jiné věci a ty právě podporovat můžeme. Na to ani peníze nepotřebujeme, tam to můžeme dělat sami. Ve svém domově, ve svém prostředí, ve svém okolí. Vždyť když si člověk řekne pěkný život, tak to, že má postaráno o základní materiální potřeby, to je samozřejmost, ale pěkný život přeci dělají pěkné vztahy a to, že člověk může být užitečný, že má nějakou práci, která ho těší, že pracuje v kolektivu lidí a stýká se s lidmi, se kterými se stýká rád a tak dále. Takže víš, já to beru jako, snažím se to brát z toho celkového pohledu se vším všudy. Ono trošku se uskrovnit třeba v jídle není z mého úhlu pohledu takový problém, jako to, že například, teď vezmeme to úplně nejhorší, by tady byl nasazen styl bar never net a museli bychom se vzdávat našich dětí. No což by byla naprosto šílená věc. Já bych jenom ještě, my jsme tady na začátku mluvili o Slovensku, já si strašně cením našich posluchačů a tak dále. Vzpomínám si třeba na pořad s Honzou Chomikem, který teda, teď to řeknu tady prostě, řeknu je Róm, takže já jsem tady měl několik pořadů s člověkem, který má i tohoto etnika, pracuje, tvoří a tak dále. To prostě není, takže my nejsme žádné xenofobní, homofobní rádio, to je zajímavé, vystupuje tady Zdeněk Chytra, hrajeme tady dokonce i skladby, prostě, kde jsou různí černoští interpreté,
jsou tady dokonce, já nevím, hrajeme od skupiny Queen, že jo, takže kde je ta homofobie, kde je ta nenávist, jako ono to je skutečně o tom, že lidé jsou různí, ale musí se prostě nějakým způsobem ctít, nějak se musí chovat, musí také mít nějakou morálku. A nemůžeme přece akceptovat, já nevím, bezbřehou drzost a sprostotu. To jako není, to není přece, já nevím, projevem nějaké moudrosti nebo něčeho takového. Prostě nějaké pravidla se musí dodržovat a když prostě ti lidé jsou kvalitní, tak samozřejmě u nás mají prostor a je to naprosto v pořádku. Takže asi takhle. Tím bych to chtěl takhle, aby si spousta posluchačů jo, určitě, udělalo. Určitě. Já tady mám ještě jedno téma, nesmírně důležité, které se přímo vztahuje k tomu, o čem jsme hovořili. Samozřejmě ekonomická krize, to bude velice těžké, obávám se, ale na druhou stranu věřím nám všem, že to dokážeme překonat. Ale jsou tady útoky na nás, na všechny a především na naše děti. Tak přátelé, dnes parlamentní listy. Učitelé se zlobí na vládu. S desetiletými dětmi tohle nemůžete dělat. Koronavirus jede. Počet nově nakažených za jediný den překonal hladinu 1100 osob. Čím dál větší počet škol zavírá buď jednotlivé třídy, nebo se zavírají úplně a učitelé se zlobí, že jim vláda neřekla dost přesně, co dělat teď. Ministr zdravotnictví za hnutí ANO Adam Vojtěch slibuje, že se bude dál intenzivně trasovat. Středeční Mladá fronta dnes upozorňuje, že koronavirus pomalu zavírá jednu školu za druhou. Na 60 vzdělávacích institucí už musí řešit, jak postupovat dál. Chybí jim přesnější manuál s informacemi. Mají totiž nařízeno děti v karanténě učit na dálku, ale nikdo už jim neřekl, jak přesně by to mělo vypadat. S desetiletými dětmi nemůžeme komunikovat na Messengeru, protože nesplňují věkovou hranici k jeho užívání. Nemůžeme přes WhatsApp, protože ten je na tom stejně. Neexistuje platforma, kde bychom mohli s dětmi komunikovat přímo. A tak to prostě porušujeme, protože nic jiného nám nezbývá. Ministerstvo nám dalo úkol vyučovat distančně, ale jak to udělat, to nikdo neřekl. Uvedlo ředitel školy, který nechce zveřejnit z pochopitelných důvodů své jméno. Povinná distanční výuka je totální zmatek, rozčílila se. Tak to asi nebyl ředitel, ale ředitelka. Podle kantorů je teď situace složitější než na jaře, protože na jaře se všechny děti učily na dálku. Teď musí učitel vzdělávat děti ve třídách, ale odpoledne mu začíná další směna, ve které učí děti na dálku, protože jsou v karanténě. Se specifickou situací se složitěji vyrovnávají děti, které nastoupily především do prvních ročníků na střední školy. S výukou na dálku se také složitěji vyrovnávají starší kantoři, kteří mají velké množství pedagogických zkušeností, ale s obsluhou moderních technologií už mají problém. No, já bych s nimi problém neměla, já bych totiž do toho kopla a bylo by po výuce na dálku. To skutečně hraničí už se vším. Vezmi si, Martine, že oni, překračuje to všechny meze, že ano. Oni pracují intenzivně na tom, ty děti izolovat. To není o ničem jiném, tohleto všechno, než o tom, že děti nebudou v kolektivu, nenaučí se komunikovat, nebudou v přímém vztahu s učitelem, budou izolované doma pořád jenom s počítačem, s těmi plechovými mašinami. A k čemu to povede? Samozřejmě debilizace dětí, vzdělání nula, závislost na těch technologiích a de facto asociální chování. Já s tebou v tomhle tom musím souhlasit, byť jsem teda příznivce, protože samozřejmě tohle to je moc. A když se teda mluvilo o tom, a mluvili jsme tady dokonce o tom i s Tomiem Okamurou, když teda nás kurník chcete chránit, měli jste zavřít hranice a ne udělat
že si budete mít všichni dovolený, nebudete sem dovážet různý takový ty, já nevím, zahraniční dělníky z Polska, kde to prostě jede, jenom kvůli vašemu takzvanému biznisu. Ne, vy jste se tady chtěli, nejdřív jste se tvářili, že máte všechno pod kontrolou, pak samozřejmě nás tady zotročíte a teďka jste s prominutím víte kde. A samozřejmě teďka další věc, viz ty messengery, jak tam vlastně je ta věková hranice v tomhletom systému, kdy všichni takzvaně si hrajou, že musíme dodržovat všechny ty pravidla, jo, tak jako si dovedu představit, že nějaká organizace mezinárodní řekne, hele, vy jste tady porušili, že Aničce, já nevím, není 12, ale 9 a podobně a hned z toho může být nějaká sankce a tohleto. No, naprostej bordel na kolečkách, nekoncepčnost a samozřejmě učitelé si to musí teďka s prominutím vyžrat. Nicméně bude to pro ně prostě impuls, aby ve volbách prostě dali třeba hlas SPD, aby navíc se snažili bojovat proti inkluzi a začali se stavit proti různým těm nesmyslům. Jo? Takže ještě... A nejen učitelé, ale i rodiče. Ti učitelé potřebují také podporu rodičů, jenomže bohužel ten vztah opět se začal nabourávat hned po roce 89, kdy z učitele se udělal místo autority vážené, se udělal de facto slouha dětí a slouha rodičů. Tak je potřeba tyto vztahy narovnat a je nutné, aby učitelé a rodiče do toho šli spolu. Já vůbec nevím, jak si to kdo představuje, že budou děti doma, tak to asi počítají s tím, že minimálně jeden rodič bude doma s těmi dětmi. To je další věc. Konec konců zase by nebylo tak úplně špatné ono všechno, co sledují. Každý čin, každé to opatření má nakonec dvě strany, tu zápornou, ale i tu kladnou. To znamená, že se mohou potom projevit efekty, které nezamýšleli ti, kteří to zavádějí a které jsou kladné. Čili zase se mohou potom prohloubit vztahy mezi rodiči a dětmi rodiče, když se musí podílet na výuce toho dítěte, tak si to zase zopakují a sice z toho mají hlavu, jak se říká, v pejru, ale na druhou stranu si zase potom posílí svoji vlastní vzdělanost a je to, může to mít i tyto kladné nějaké body. Ale celkově to je genocída. To je genocída. Ale zase musím říct, že za to nemůže naše vláda. Vždyť premiér Babiš, kdy to bylo včera, řekl Světové zdravotnické organizaci, ať, já nevím, jak se vyjádřil, ale v tom smyslu, ať jde do háje, protože měli nějaké výhrady k tomu, jak je to u nás špatné s koronavirem. Čili odsud jde obrovský tlak a nevím, jestli to souvisí, ale obávám se, že to souviset může. Dneska zase dva vlaky o sebe štrejchli. Naštěstí se nakonec nedošlo k nějaké závažné nehodě, ale byla další vlaková nehoda. Vzpomeňte, vážení přátelé, na tu dobu, kdy premiér Babiš hovořil o tom, že se nebudeme zadlužovat nebo že se musí změnit ta pravidla a tak dále. A potom bylo 5 vlakových nehod u nás v České republice. No, možná, že je to náhoda, ale... Je tam jedno velké ale a je to rozhodně velice podivné, že kdykoliv se někdo u nás skutečně proti něčemu vymezí, tak v tu chvíli se začne něco dít, no a potom zase tady se udělají opatření, která odpovídají tomu, co se po nás chce. Čili já teď ani nemyslím, že by za ta opatření a za tuto debilizaci a genocídu de facto mohli lidé u nás. To je prostě plán a jde to celosvětově, ale je to do nebe volající a je potřeba se proti tomu stavět. Je potřeba to, co říkáš ty, Martine, aby učitelé i rodiče hledali nějakou cestu, jak se proti tomu postavit. Já asi, kdybych měla dítě dneska ve škole, tak bych udělala všechno pro to, abych ho učila sama, nebo abych se domluvila s dalšími rodiči, aby se dalo dohromady třeba 5 rodin a jeden rodič
by učil ty děti, nebo by se ti rodiče střídali, protože by potom záleželo na situaci, protože z té školy, dokud se to nezmění, doopravdy a nikoli vinou učitelů, nejde vůbec nic dobrého. A je to od momentu, kdy spustili inkluzi. Já jenom chci říct, já bych byl spíš, jako si vzpomenu, protože vždycky děti měly, samozřejmě, že je to hezké, když prostě rodiče učí děti, ale já bych spíš byl pro tu druhou možnost, to znamená více rodičů se dá dohromady, aby prostě učili ty děti a František prostě nebude úplně zeptaný z toho, že učí maminka, protože by se třeba mohli nějaký způsob chytnout, bude ji učit třeba, já nevím, rodiče odvedle, takže oni si to sice samozřejmě řeknou, ale tak jako bude to víceméně tak jako v pohodě a já si myslím, že tohle je ta cesta. A jinak já jsem samozřejmě proto, když se situace sklidní, aby děti chodili do školy, protože tam mají kamarády, mají tam sociální vazby a jsou přece jenom zvyklí na učitele a já si ani nedovedu moc dobře představit ty aplikace na tu výuku. Má to prostě určité problémy a já si myslím, že je to taková věc, která je docela značně odosobněná a my dobře víme. To rozhodně. Ale to je přesně to, o co jim jde. Izolovat lidi, aby každý člověk byl pokud možno sám v nějaké své kukani do budoucna, která mu bude přidělená, šel do práce na počet hodin, které mu určí a to byl veškerý jeho život. To je příprava na život biorobota. Je to strašné. Já tady ještě přečtu kousek, já jsem o tom sice před chvilkou mluvila, ale tady je to řečeno přesně. Otázkou zůstává, jak bude vláda řešit vzniklou situaci nejen pro oblast školství. Hygienici už teď hlásí, že nestíhají trasovat kontakty nově nakažených. Světová zdravotnická organizace WHO Česko vyzvala, aby nepolevilo v trasování a dál posílalo nakažené osoby do karantény, ale premiér Andrej Babiš organizaci okřikl, aby mlčela. A tak dále. A tady ještě byla zmínka, teď to nemohu najít, ale ti učitelé, aby se z toho opravdu zbláznili, protože, nebo jsme to četli dříve, měli jenom distanční výuku, ale teď oni mají děti ve škole, které v karanténě nejsou, ty musí učit, no a potom, když skončí, tak mají učit ty děti, které jsou doma v karanténě? Je to prostě problém a já si myslím, že mě tam jinak té vládě samozřejmě, podívejte se, máme ministra zdravotnictví, účastníka Superstar, jo, ono to sice trošku, on je to prý vyštudovaný právník, ale tam taky chybí asi nějaká ta odbornost. Prostě je to tak jako udělaný, že když teda ten Adam Vojtěch tam je, tak když něco s prominutím pohnojí, no tak vyletí, no a řekne se, já za to nemůžu, jo. Takže takovýmhle způsobem no, asi pan Babiš si řekl, no ale on byl v té Superstar, on je populární, lidi ho mají rádi, on není úplně blbej, no tak vypadá dobře, ženský ho budou brát, no tak s něj uděláme ministra zdravotnictví. No máme mu expertní tým a oni mu vždycky nějak poradí. Takže asi takhle, no. No je to skutečně těch dětí, je mi nesmírně líto, protože to je tedy start do života. Říkal mi jeden kamarád, který zase mluvil s někým jiným, s tatínkem prvňáčka, 2. září, to jsem si zapamatovala, s ním hovořil, tak on říkal, už teď náklady na první třídu, co se týče pomůcek, stály 10 000 korun. Že děti musí mít nějaké troje boty a pastelky mohou mít jenom konkrétní za 200 korun jedny, které vydrží asi měsíc, pak se platí družina a platí se nějaké příspěvky asi na SRPŠ a další pomůcky. A vlastně, když si to představíš, že ten prvňáček jde do školy, musí mít troje boty, má prostě jde do té školy, což je samo o sobě náročné pro každé dítě. A už je svázán x pravidly složitými, která si musí pamatovat. Teď na chodbách potkává ty orouškované ksichty s prominutím. To je prostě strašné. To mi připadá naprosto
nelidské. Něco jiného by bylo, kdyby doopravdy byla situace tak vážná, jak se staví, jak se musíme všichni tvářit, že vážná je. To by bylo něco, co by člověk chápal, ale ono to není jenom o covidu, ale je to o stále narůstajícím počtu pravidel pro každého, i pro ty děti. Naprosto souhlasím. Je to nelidské. Je to tak, jak to říkáš, no a je otázka, jak dlouho si to lidé nechají líbit a kdy začnou si pokládat takové ty otázky, prostě, hele, nějak s náma nechtějí, s náma prostě s prominutím zatočit, protože my jsme jim věřili a prostě oni jdou proti nám. Jo, ale to si musí uvědomit ti lidé, ale myslím, že průměrná rodina, která tak jako co jsem měl možnost vidět, takový ty lepší rodiny, to byla nějaká ta manželská etída od paní Třeštíkové, která dělala docela dobré dokumenty ještě za socialismu, tak prostě vidím tu stádnost těch lidí a já jsem to viděl potom ten facebookový profil té ženy, která se tam prezentovala se svojí rodinou. To byly jenom plytké fotky rodinky, nic se neřešilo a prostě oni žijou v tom svém snu, jo. Teďka je vidět, že přece jenom jako i docela dostárnou tím, jak jsou na ně vlastně kladeny ty pracovní nároky, takže člověk prostě vidí u mladý holky, který bylo 24, je tam potom záběr, já nevím, o rok a půl, kdy nastoupila do práce, najednou ona tak jako zestárla, takže prostě je to vidět, že oni žijou v nějakým tom svým snu, ale přitom prostě se nechají odírat, no. Ono je to velice složité, protože ta manipulace, která je tady uplatňovaná, je vysoce sofistikovaná a je uplatňovaná už strašně dlouhou dobu, takže lidé zkrátka a dobře tomu podléhají, byli do toho systému nějakým způsobem vtaženi a je to tak. Nemůžeme dávat jednotlivým lidem všechno za vinu, ale máš pravdu a souhlasím s tím, že mnoho lidí je velice, velice lhostejných. Nicméně pojďme zakončit nějak optimisticky. Martine, jakou máš dobrou zprávu? Dobrou zprávu je, že se nám blíží sraz a že jste na ně všichni vítáni. Já bych samozřejmě chtěl, protože jste byli obeznámeni v bleskových zprávách o těch pravidlech, abyste teda dodržovali, ne protože bychom tak souhlasili s tím, ale za A prostě, aby nás nikdo takzvaně, jak to řeknu lidově, nenaprášil, že on tam neměl tu roušku, přišli tam lidi a podívejte se a nedej bože, protože nikdy nevíme, co se může stát, kdyby se náhodou něco stalo, tak aby prostě nebyl nějaký problém, že potom bychom se museli nechat trasovat a bylo by to určitě pro nás nějakým způsobem problematické, takže samozřejmě, když budeme vevnitř, tak všichni budeme chtít, abyste měli roušku a venku, samozřejmě tam je to podle těch pravidel už možno, normálně bez roušek. S tím, že teda ho, když se jde dovnitř, tak si tu roušku všichni nasadíte najednou, no a pak, když zase půjdete ven, tak si zase sundáte. Je to bohužel nutnost, no, co se dá dělat, no a tak bude... ještě je také možné si pořídit roušku třeba ze záclony. To je možné, samozřejmě. A to je asi docela chytrý nápad. To je samozřejmě... Není můj. Jasně. To je samozřejmě možné, nicméně... Nevíme, nemáme tady žádný elektronkový mikroskop, aby jsme si zjistili nějaké, kdyby se nebože tam něco objevilo, tak prostě... Ale pozor, Rusové už vynalezli nějaký přístroj a metodu, která zjistí i covid. To znamená, že on ten covid jim už dlouho jako zástěrka jejich rejdů nevydrží, si myslím, protože... jsou tady ruské vakcíny, jsou tady ruské léky, teď je tady tento přístroj, tak se domnívám, že to není už zas tak dlouho udržitelné, i když na druhou stranu zase se šíří určité zprávy, ale nevím, jak dalece jsou spolehlivé, proto nejsem o tom nemluvila v letem světem internetem, že snad má být v plánech a teď dokonce snad Světové banky
jasně dáno, že toto tancování okolo covidu plánovali až do roku 2025. Na druhou stranu ale oni pořád plánují a soustavně jim ty plány nevycházejí, zejména tedy díky Rusku, které se vždycky zázračně nějak vzedme a hodí do toho těm světovládcům, jak se lidově říká, vidle, a to vidle pořádné, a zaplať pán Bůh za to. Takže uvidíme, jak to bude všechno pokračovat dál. Takže to je taková tečka na závěr. Já se samozřejmě omlouvám za menší drobné technické problémy tady s telefonem, a štěstí kabel se nám nějak umoudřil, prostě je to kus drátu, který prostě má nějakou životnost a nemůžeme nic garantovat, nicméně příště by to snad mohlo být všechno v pořádku. Já doufám, že i přesto jste si ten dynamit užili a že vám to něco dalo a že vám to taky dalo tu cestu, kam se budeme společně potom ubírat, protože skutečně musíme všichni zabrat, a to ještě budeme probírat, protože až se budou blížit ty volby do parlamentu, tak tam budeme opravdu dělat všechno možné a budeme se snažit, aby jsme byli opravdu slyšet všude možně, takže se budeme moci i pozdravit. Ano, to je jedna věc, a druhá věc je dělat maximum ve svém vlastním okolí. To, co jsme si říkali jako tipy, že můžete dělat pro podporu vlastenectví, ale je i řada dalších věcí. Například, vážení přátelé, začněte chodit na zasedání vašich zastupitelstev. To je další chyba, kterou my jako lidé děláme. My tam nechodíme, my nevíme, co se děje v našem okolí, v té konkrétní obci, do které příslušíme nebo ke které příslušíme, a potom se divíme, že najednou nám ukradli vodu. Kdyby totiž lidi chodili na ta zastupitelstva, tak oni by si to nedovolili. Nedovolili by si to, protože by viděli, že tam jsou lidé, kteří to všechno sledují a kteří o tom vědí. Takže to je jedna z těch chyb, kterou my jsme všichni, nevím, jestli někdo z vás chodí pravidelně na jednání zastupitelstva, ale většina lidí to nedělá. A to je jedna z věcí, kde to můžeme odzdola začít velice účinně a okamžitě měnit, protože oni si to prostě netroufnou. Když tam budete, když se budete vyptávat, a jenom kdyby tam třeba 50 lidí sedělo, tak už si netroufnou dělat ty podvody. O tom jsem přesvědčená. Další věc je daleko intenzivněji komunikovat opět se svými zastupiteli, se svým poslancem, se svým já nevím kým. Chodit v úředních hodinách za nimi a psát. Já si vzpomínám na tu skvělou akci, která se povedla Zdeňkovi Chytrovi, když už si naše vláda plánovala, že zařadí ten bod ohledně Istanbulské úmluvy, a Zdeněk vytvořil tu výzvu, kterou sdílel na Facebooku. Já jsem to také podpořila, také jsem to podepsala, a potom, jestli si to správně pamatuju, tak všem členům vlády přišlo od 72 tisíc lidí, alespoň tak to psal Zdeněk Chytra, jestli tam pak byla ještě nějaká korekce, to nevím, že si to nepřejeme a netroufli si to. Je důležité pochopitelně volit ty správné, ty nejlepší lidi, ale je také důležité být aktivnější ve všech směrech, ve kterých být aktivní můžete a které mě teď momentálně ani nenapadnou, protože nejsem vy a nežiji v tom prostředí, kde žijete vy. To je to, co potřebujeme. My potřebujeme už nejen o tom mluvit, to je strašně důležitý mluvit, vědět, mít informace, ale my potřebujeme, přesně jak Martine říkáš, konat, ale i na té místní úrovni. Já jenom chci říct, že nás poslouchá měsíčně 300 tisíc lidí a myslím si, že to je dost velká rodina. A když teda teď řeknu, odmyslím si určité ty naplaveniny, tak já tady vlastně, ti lidé mají sílu, takže skutečně posluchači Svobodného rádia mají vliv pak, že skutečně se za to vemou a budou to chtít
prosadit a budou na tom denně pracovat, protože jinak, když něco uděláte občas, tak ono je to fajn, ale ten efekt to prostě takový nemá. A o těch dalších možnostech, co by se dalo dělat, si řekneme příště, ale nevěřte tomu, že jste tady malí a že nás tady poslouchá jenom pár lidí a že tady si něco říkáme. Jako... A Martine, ale vždyť toto se projevilo přece v Příčovech. Ano. Díky tomu, že Svobodné rádio vysvětlilo především Vladimír Kapal, tam on má hlavní zásluhu na tom všem, oč se jedná, znovu vysvětlil, co a jak, jak se věci mají s Trikolorou, jaký má program a o co ve skutečnosti té straně jde, tak ty Příčovy se staly skutečně vlasteneckými. Nakonec ta Trikolora tam ani nepřijela, nebo když tak mě oprav, já jsem se nedívala tam stánek, na ten ale nikdo tam záznam, nebyl. Ale Václav Klaus tam nebyl. Měli tam sice nějaký stánek, ale ty jejich špičky se tam vůbec neukázaly, zatímco ostatní strany a především SPD tam byla a to jasně ukázalo všem, i panu prezidentovi. A jsem přesvědčená o tom, že to bylo nesmírně důležité, protože pan prezident ví, na jakou stranu se může spolehnout a kterou stranu, která strana jde skutečně za lidmi a je skutečně vlastenecká, poněvadž tam bylo hodně lidí. Nevím kolik, ale slyšela jsem, že možná i k 1000 a podobně. Takže ty Příčovy díky aktivitě Svobodného rádia, především Vladimíra Kapala, se úplně změnily. Vždyť si vezměte, jaký program tam byl na začátku. A jak to nakonec dopadlo? Ten program se změnil, skladba účastníků se změnila a to setkání zůstalo vlasteneckým setkáním. Kdyby tady ta aktivita toho rádia nebyla, o tom já jsem přesvědčená, já to sama pro sebe vím, samozřejmě nebudu někomu tvrdit, 100% to vím, ale jsem o tom přesvědčená a pro sebe to vím, že tato aktivita tu akci usměrnila, sebrala vítr z plachet těm, kteří si chtěli vlasteneckou scénu usurpovat pro sebe a udělat si na tom PR, jaká jsou vlastenecká strana, a ty věci dopadly přesně tak, jak dopadnout měly. A všichni jako vlastenci jsme tím posílili, včetně těch doopravdy vlasteneckých stran, které tam byly. Čili nic není nikdy ztraceno a žádná aktivita není dost malá. Všechno je důležité. Tak já určitě s tebou souhlasím, no a samozřejmě chtělo by to ještě říct na závěr, aby i vlastenci mezi sebou prostě komunikovali. Dneska máme technologie, tak nebuďte, když nemůžete mluvit napřímo, tak nebuďte prostě takový, že svým přátelům nezavoláte nebo takhle, pak, že si to můžete dovolit. Nebuďte uzavření, protože ono to samozřejmě někdy svádí a já jsem s hrůzou četl nějakou diskuzi na internetu, jak se vlastně jako ta komunita vlastenců, oni v pořádku dívají se na české filmy, to jako já beru, ale myslí si, že všechno, cokoliv vzniká ve světě, tak je špatné. Svobodné rádio si pustí jenom občas, protože jako vlastně některé věci, které my říkáme, jsou tak složité a jinak si žijí sami pro sebe a to si myslím, že je velice špatná věc a je potřeba prostě šířit naše myšlenky a nebejt prostě uzavřený. Já si myslím, že to určitě spolu můžeme zvládnout. To rozhodně a jenom bych neřekla špatná věc, ale spíš jde o to, nebuďte osamělí, dávejte se dohromady s dalšími lidmi. Vždycky více lidí má více síly a můžeme se vzájemně podpořit. Vážení a milí přátelé, my vám mnohokrát děkujeme za to, že jste dnes opět byli s námi. Také vám děkujeme za vaši podporu, za to, že vám není lhostejný osud nás všech, naší republiky, našeho národa a potažmo celé Evropy a celého světa, protože o to se skutečně teď hraje, jak ten svět do budoucna bude vypadat.
A jsme velice rádi, že vás máme a ještě jednou mnohokrát děkujeme a dnes konkrétně děkujeme za pozornost a těšíme se na tu sobotu. Hezký večer a poslouchejte i nadále Svobodné rádio. Martine, taky díky, ahoj. Ahoj.